Proč volím? Protože mi není lhostejná budoucnost našeho státu a taky to, jak to ve státě teď probíhá. Tento rok budu volit stranu TOP 09, jelikož si myslím, že je to jedna z nejtransparentnějších stran a taky strana, která se nebojí otevřeně říct svůj názor či proti názoru některých jedinců vystoupit. Taky si myslím, že by bylo dobré, aby mu volilo co nejvíc mladých lidí, jako jsem já, jelikož budoucnost bude přece jenom naše a ne lidí, co jsou tam teďka. Tudíž by si měli dobře rozmyslet, koho volit a neházet lístky jen pro parádu či z recese.